co říct o hypochondrovi z periferie. Především bych rád řekl to, že je skutečně o hypochondrovi z periferie. Pamatuju se na okamžik, kdy tahle kniha, který v prvních obrysech začala vznikat. Procházel jsem se s Jirkou Syrovátkou Klánovickým lesem, kam se čas od času uchylujeme před internetovou řadou města. Hypochondr Jirka mi právě vyprávěl o dalším ze svých duchovních poradců, který ovšem v jeho případě samozřejmě opět selhal. Stejně jako jeho předchůdce. Smáli jsme se téhle historce jako blázni a mě tehdy napadlo. Sepiš své zážitky, nic nevymýšlej, jen to sepiš. To je materiál. Tolik bláznů, snílků, magorů a šizunků, kteří procházejí tím životem. Nepotkajený člověk ani v několika po sobě jdoucích inkarnacích. Snad nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že jistá hypochondrie je u tohoto autora setrvalým stavem ducha. Je to jeho volba. Vybudoval si ji jako val před zblázněným, stále méně přehledným světem. Hlavní hrdina knihy Dravec je samozřejmě sám autor Jiří Syrovák. Všichni ti duchovní poradci a ženy, které ho postupně opouštějí, jsou i nejsou skutečné bytosti. Vykresleny jsou na cásce proto, aby komentovali absurditu naší současnosti. Autor hledá to, co i my všichni ostatní, bezpečí, přehlednost, spočinutí. V tom tkví podle mě jádro téhle knížky. Ale ono to samozřejmě není k nalezení. Tak to hledá po svém, což je pro čtenáře výhra, protože se přitom ze srdce zasmějí. Pro Jirku to ovšem znamená osobní nasazení. Jeho život je cílenou nadsázkou, kterou občas nadhledu komentuje. Možná si své životní rozhodnutí být hypochondrem z periferie ani sám neuvědomuje. Svádí to na vnější okolnosti. Ale že svůj příběh píše a zároveň i naplno žije, je myslím zřejmé. On se totiž skutečně vydává za různými duchovními vůdci a neváhá se přitom pročišťovat nejrůznějšími letkvary. Občas to stěží přežije. Byl jsem u toho, když chodil celé měsíce úplně bílý, vadnul a ztrácel se před očima. Nejatý učitel úspěchu ho pro naprostou nevzdělatelnost hodil přes palubu. Někdy je složité být Jirkovi na blízku ve chvíli, kdy si v kavárně objednává kafe. Přežijí to jen ty nejsilnější povahy. Jednou kývá 10 minut nad jídelním lístkem kivadlem. Po druhé objednává za chůze po místnosti. Jeho objednávku vydrží jen ty nejzdatnější servírky. S dobrými mateřskými instinkty. Humor je princip vysokého zasvěcení, prohlásil kdysi André Breton. A kdo z vás na to má? Doplnil bych tuhle řeč slovy Jiřího Paroubka. Ať tady máme nějaký pořádný rozkmit. Rozkmity literární i reálné Dravec totiž miluje. V nich se realizuje. Nachází možnost ochránit to nejcennější, svůj nikomu a ničemu neprodaný život. Takhle čtu tuhle knížku já pod všemi těmi půvabnými legrázkami, které obsahuje, a tím je i pro mě důležitá. Udělím jemných povah a k těm Jirka přes svou fyzickou mohutnost paradoxně patří. Je utkávat se světem i tam, kde ostatní, kteří to mají více na hrubo, jen mávnou rukou. Takže až zase zajdu s autorem na čaj a on se na mě místo pozdravu pohřebně zadívá a řekne, jsou to ale dneska kolem děsný tlaky, málem jsem to nepřežil. Uleví se mi, protože vím, že tu někdo stojí na stráži. A že se tomu spolu taky za chvíli pořádně, i když trochu posupně zasmějeme.